Tesla Holešovice se mimo standardní řadové výrobky dělali pokusy také s dalšími typy světelných zdrojů. Co všechno se tam vyrábělo nebo mělo vyrábět, se dnes už asi nedozvíme. Avšak přece jen se podařilo pár informací dohledat, za což můžeme vděčit velkému sběrateli panu Slabihoutkovi. Některé prototypové vzorky se dočkaly alespoň několika kusové výroby. Jsou to například reflektorové, rtuťové a sodíkové výbojky řady RVLR, respektive SHR a SHRP. V oblasti halogenidových výbojek se vyrobilo několik málo kusů výbojek řady RVID různých vatáží, anebo také halogenidové výbojky dvoupaticové, takzvané RVI Sufit. Ovšem v Tesle se zkoušely také další zajímavé typy výbojek. Růžové výbojky Tesla. Rtuťová výbojka s růžovou baňkou typ Deluxe byla vyvíjena počátkem 60. let v holešovické Tesle. Protože ortofosfátový luminofor u výbojek řady RVL přidával do světla jen asi 3% oranžové složky, byl pro exportní účely do výbojek RVLG použit luminofor fluorogermanátový, který přidal asi 6% červené. Ještě lepší barevné podání s barevnou teplotou 3000 Kelvinů mohla zajistit baňka ze speciálního růžového skla. Protože přibližně v té době se začal uplatňovat luminofor yttrium vanadátový u výbojek RVLX, který dokázal zvýšit červený podíl až na 15%, byla myšlenka barevných baněk opuštěná jako neefektivní. Většího rozšíření se dočkaly růžově lakované rtuťové výbojky Radium nebo Westinghouse s fluorogermanátovým luminoforem. Nicméně ani ty nedávaly žádné exkluzivní světlo. Světelný výtěžek byl nízký, luminofor byl tepelně přetížený a barva rychle bledla. Směsové výbojky Tesla. Podle Stanislava Slabihoutka se v Tesle zkoušely vyrábět také směsovky, tedy rtuťové výbojky se žárovkovým vláknem. Směsové výbojky zkoušel vyrábět je Veran na konci 80. let, bohužel se nedochovaly ani vzorky, natož prototypy. Řadové výrobky se nikdy do výroby nedostaly a ani o tom nebylo uvažováno. Směsové výbojky byly sice lepší náhradou žárovek s delším životem, avšak staly se pak neekonomickými. Žárovkové vlákno je vlastně předřadník a zdroj červené složky. Nicméně, když praskne, přeruší se obvod a výbojka nesvítí. Nízkotlaké sodíkové výbojky Tesla. Naopak, nízkotlaké sodíky se měly vyrábět v Tesle Holešovice ve spolupráci s tehdejší Jugoslávií s firmou TEJ, ale sešlo z toho. U těchto sodíků se v Tesle zkoumaly hlavně skloviny, nosná trubka z obyčejného skla, uvnitř pokrytá oxidem boritin. Stanislav Slabihoudek viděl několik vzorků ve výrobě, ale ve sbírce je nemá. Někdy v 80. letech byl i tento program zrušen. Sodíkové dvoupaticové výbojky Tesla. I když jsou dvoupaticové sodíkové výbojky u jiných značek než běžné, v době Tesly Holešovice šlo pouze o prototypy. Tehdy se uvažovalo o typu SHCP-TS110W, ve spolupráci s bulharským podnikem JET ELL, přičemž by hořáky dodávala Tesla a vnější baňky i celkové zpracování by se dělalo v Bulharsku. Dochovalo se jen pár kusů, které má ve sbírce Stanislav Slabihoudek. Rtuťové výbojky Tesla o příkonu 2000 W. Někdy v 60. letech se v Tesle Holešovice uvažovalo také o výrobě velkých rtuťových výbojek RVL a RVC 2000 W. Stanislav Slabihoudek je na vlastní oči viděl na takzvaných zahořovacích hrámech, na kterých se výbojky zkoušely. Byly tam jak výbojky čiré RVC, tak výbojky pokryté luminoforem RVL 2000. Tak velké výbojky se běžně vyráběly například v polském Polampu nebo v japonském Iwasaki Electric pod značkou EE, a to jak čiré, tak pokryté.
Pokud jde o velké žárovky, tak u nás v Tesle si vyráběli klasické hruškové maximálně o příkonu 1000 W a lineární halogeny maximálně o příkonu 2000 W. Větší žárovky se k nám pouze dovážely.